Významný český malíř Jan Merta řekl v rozhovoru pro Český rozhlas toto. Jednou z nejkrásnějších věcí na světě je spolupráce. Myslíme si to též. Spolupracujeme s mnoha architekty, umělci, řemeslníky. Navrhujeme a vyrábíme nábytek již více než 15 let a celou tu dobu se snažíme pro své klienty vytvářet harmonické životní prostředí, kde estetika s praktičností nesoutěží, ale spolupracuje. Usilujeme o interiér, kde se jednotlivé prvky harmonicky propojují a tím vytváří smysluplný celek. Díky spolupráci s umělci, kurátory a také díky nadaci Premedis jsme pro vás vytvořili naprosto nový koncept takového celku – Cozy Studio. Místo pro setkávání, kde představujeme náš přístup k interiéru, ale zároveň se snažíme o jeho propojení s uměním té nejvyšší kvality. V rámci jednoho prostoru tedy prezentujeme naši práci a špičkový světový design, ale i práce vynikajících umělců současnosti. Cozy neznamená jen útulný, pohodlný, ale i vřelý. Vřelost je základním kamenem lidskosti a ta je pro nás důležitá. Budeme rádi, když nás navštívíte. Cozy Studio má svoje kouzlo.